Tradiční setkání seniorů v Malostranské besedě se tentokrát neslo v jazzovém duchu. Kulturní zážitek pro ně zorganizovala městská část Praha 1. Je to pravidelná akce setkání s kulturou. Pořádá to městská část Praha 1 ve spolupráci s naší servisní organizací Středisko sociálních služeb. A pořádáme to pro naše seniory pravidelně jednou měsíčně, už asi 10. sezónu. Desítky seniorů z Prahy 1 si tentokrát přišli poslechnout kapelu Steamboat Stampers, která se za 50 let svého působení na hudební scéně stala synonymem tuzemského tradičního jazzu. A je to hudba našeho mládí, 20. 30. leta. Ráda chodím i s kamarádkama, s manželem. Líbí se mi to velice, jsme rádi, že se o nás teda Praha 1 tak stará. A my na to chodíme, protože tou tradiční jazz máme rádi. Ten sál mně připadá, že prostě je plný jazzových fanoušků, kteří vědí, jak se poslouchá jazz, vědí, že se tleská na sóla, prostě ty lidi to prožívají, je to na nich vidět a ta zpětná vazba od těch lidí k nám je fantastická. O to víc a o to líp se nám hraje. Většinou máme plno a chodí sem pravidelně okolo 100-120 diváků. Vstupenky na koncert jsou pro seniory zdarma a k vyzvednutí jsou vždy na infocentrech městské části Praha 1. Natálie Forsterová, Televize Praha.